Tak, dobré ráno na Islandu. Počasí nám zatím přeje. Máme nad nulou. Přijíždíme prvním pamace Thingvelliru. Ten bude až posléze. Máš. Tady v té brázdě, která vznikla, se dělí euroazijská a atlantská deska, které se rozbíhají. Vytvořili tady tuto scenerii. Tohle kostelík a domíky, kde vznikal první, údajně první parlament na světě. Tam v tom kosteliku. Možná, že tam měli ještě nějakou
hospodu vedle kostelíku postavenou a tam to domluvili třeba. Radí, že ti jena nebude? Že jste si vyplachli pusu tady v těch v teplé vodě? Nebo vajíčka jsme mohli koupit a uvařit. Ano, mohli. Bubla to tady, jak v seriálu Děti z Kouřové hory. Dokonce tu v těchto nehostinných podmínkách rostou i květinky nějaké pěkné. To bylo vyšší, než jsem čekal. Tak co ty měl? No. Takže tohle je gejzír, podle kterého se jmenou gejzíry na celém světě, ale stříká už velmi nepravidelně. Krajina měsíčního rázu tady. Tak, jsme u vodopadu Gullfoss, které jsou velmi zajímavé. Další skvostný islandský vodopád jménem Seljalandsfoss, vysoký 65 metrů, tak se půjdeme na něho podívat. Vůbec tady je víc těch vodopádů, co tady teče. Nacházíme se na ubočí sopky Eyjafjallajökull, která v roce 2010
způsobila. Ano, to jsem se musel učit asi několik dnů, abych to měl vyslovit. Ano, jenom kvůli tomu, jo. A v roce 2010 kvůli té sopce tady nevzměnili tohle po celé Evropě. Bohužel, sopka dneska není vidět, protože je v Plze. Ale tak je tady fantastická krajina. Další sklenatu islandské přírody Skógafoss. Pokusíme se jít co nejblíž, ale až nás to osprchuje. Voda padá už tady, takže není to nic moc. Ale je to síla. No, tady už to krásně padá na nás ta voda z vrchu. Co? Nepůjdem si zaplavat? Pod vodopád? Připrava ubytovací prostor. Máme tady. Ano. Tak, vidíme oceán atlantický, krásná černá pláž pod námi, ale dneska to na koupání asi nebude. Je to takhle. Čekaj. Trochu odnu se blíž k sobě. Ještě. Ještě. Je to pláž tam? Kde? Třeba je tam nějaká ryba ležela velká. Takové jak... Teď se taky červená. Klubou. Tak jsme na další z pozoruhodných míst. Které nám nabízí islandská příroda. Krásné pláži z černého písku.
Já nevím, proč se nikdo nekoupil taková krásná pláž, že? Že? To je divné. Já bych zaskočila, ty vole, to je něco pro mě. No jo. A fakt vůbec nikdo ve vodě, nevím proč ani. To je zvláštní. Tak to je absolutně fantastické, co ta příroda dokáže vytvořit. Tak to vypadá jak z jiné planety spíš tady. Gruntu okolo to je, že? To vypadá kafe s ledem tady fakt. Turek. Je dobrý turek. Tak, kemp číslo 2. Opět v úžasné krajině. Pod vodopadem. Tak, po cestě tu máme další vodopad. Vám dokola Čeníčová výzdoba. To blíž nejde. Co
blesky ledu z ledovce, které sem doputovaly, pomalu mizí v oceánu a rozpustí se. Tak dnešního strávíme v tomto domečku. Velmi teplo a sucho. A dáme večerní prohlad. Než vodopádem, kterých je tady na Islandu nekonečně mnoho. Vodopad Detifoss, údajně s největším průtokem vody v Evropě. No, kde jinde taky by mohl být než tady, že? Údajně budou natáčet drafťáci pokračování. Škoda, že nenatočí ten smrad, protože ten je úžasný. To prý je komín z pekla tady. Čerti topí pod kotlem. Nacházíme se u kráteru sopky Krafla.
Plná džungle tady. Tak to vám šlo. Celé koupit, že udělat si kšev na tom. Vidíte, asi to stále neprodá. Pojďme na první. Já myslím si, krater sopky Werfial. Stupňů, déšť, ale voda je výborná. Další ráno, další den, další vodopád. Tentokrát vodopád jménem Gorafos. Tak trocha lidové architektury. Taková kouřová řeka tady. Bubla. Asi bychom si mohli vajíčka uvařit tady, co? Zkus, jaká je? Zkoušej to. Dobrá. Tak poslední kemping na Islandu. Vybrali jsme si přímo v moře.
se nám bude foukat, ale to tady je hezké. Too bad.